oni si neměnili strany. Pěkně a dám! Škoda, krok chyběl. Jo! A bránit, pojďte, pojďte! Pozor na střed! Jo! No! Hezky, Adam. Dobrý, pojďte, pojďte. Tyjo, co to je za příhrávku? Jednou ubraň. Jo! Pěkně! Hraj, hraj, Jirko. Mám si koupit na mrači, je to moc to. Vadí vám to, do toho úplně. Ne, v pohodě, úplně. Už to nevšímám. A jo. Už tak řekni. Ale vracet se! Pojďte, pojďte, bránit!
Ondro, máš? Pěkně noha. Ne? Pojďte, pojďte! Ne, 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 on ho vzal na pobytce. Pojďte, obráníte! Pojďte, pojďte! A pojďte, ubráníte teďka! Pojďte bránit! Ruka! Pěkně, máte ho! Pěkně!
Hajdo! Co? Klid! Jo! Jo, to je teda. Co? Ondra, proč? A to byl Fielda, ne? To byl Fielda. To byl Fielda tady. No, Filip. Pojďte! Cože? Jo, jo. Proč? Teď už tam byl sám. Zadu! Pojďte to vracet! Dozadu! Pěkně, pojďte, pojďte! Jo! Dozadu! Nemůžete dva běžet! Jo! A nebo žádnej. To je drama. Hezky, Tomy! Nevadí, pojďte, pojďte, bráníme! Pěkně! Hezky, Jirka! Pěkně! A pojďte! A dokola! Hezky, Tom! Pojďte, pojďte! Pojďte, pojďte, máte je! Nevím, co se stalo vůbec. Double, jo, já jsem vůbec se nedíval. Asi no. Já jsem nevěděl, jestli tady třeba neprobíhal nebo něco. Pojďte na Adama! Pojď, Adame! Jo! To je střelec. Co je? Průraz nebo co?
Průraz, aha. To jak zdvihnul tu ruku a... A pojďte se berem! Jo! Ano! Hrajete, Jirko! Pojďte, pojďte! A pojďte! Pěkně! A nebo o tři, kdyby nestratili, a kdyby zas tamto, tak o pět, a můžeme jít domů, to si můžeme pokecat a... Pojďte obránit! A pojďte na jistotu! Jsou léky nějaký už? Ne, já myslel, že to jsou léky už. Že poslední 4 minuty o gol, tak jeden, dva prášky. To jsou tam náhradní čočky, nevím. A jo, jo. Lahvičku krve má to taky? Že by se mu doplnila? To si dovezli nějak 2000 metrů nějakou... Jo. Jo. A no, jeden je univerzální dárce a druhý příjemce, jak je to AB a nula. A to je nula, AB plus. Tak nula je univerzální dárce. A to nám moc nepomůže. Teda, jako. No nám to je trošku rozdíl teda. A to on taky dobrý. Já jsem nula, ale myslím, že A nula teda, nevím. Takže... A nula, ne? Je to? Je to, ne? Je AA nebo A nula? A nula jsem, no. A nula. Takže to je Ačko, ale může to být, no, co to je nula. Ale můžu někomu dát, když... Pojďte, pojďte! Stop. Nevadí, pojďte. Ježíš. Nevadí, pojďte, ubráníte! Pojďte, sudem! Chtěl to udělat zajímavější. No tak. Pojďte bránit, pojďte! Posunujte! Pojďte, pojďte! Jo, nevadí! Pojďte, pojďte! Ne, prohraj ho, pojďte! Oh,
Nevadí, pojďte, ještě máte čas, jedem! Hýbat se! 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 Hýbat se!